krásné dobré dopoledne. Hezké dopoledne vám všem, kteří jste si naladili Dvojku Českého rozhlasu. Takhle vás zdraví nabité Studio 1 tady u nás na Vinohradské. V přímém přenosu začíná Tobogán u mikrofonu Aleš Cibulka, tak jako každou sobotu. Dobré dopoledne ještě jednou. Dneska nás teda čekají věci. A stane se i to, co se stává málokdy, že hlavní hrdina toho dnešního toboganu nepřijde hned. Prosím vás, je to velmi plachý člověk. Už to přemluvit ho, aby přišel sem do přímého přenosu, byl nadlidský výkon. 17krát to zrušil. Kdyby s námi nespolupracovala jeho manželka a dneska ho nepřivlekla, tak tady není. Jo? Takže my nejdřív předpřipravíme všechno tady na scéně a až to bude všechno v pořádku, tak ho pozveme. Tleskejte ti, a on je vlastně zvyklý na velký potlesky. Tleskejte pořádně. A možná už dlouho žádný pořádný potlesk neslyšel. Dámy a pánové, ještě než ho pozvu, tak mi dovolte, abych pozval sem k sobě na pódium trojici prvních gratulantů, trojice par excellence. Přicházejí pánové Ivan Trojan, Jiří Dvořák a Lukáš Hlavica. Krásné dobré dopoledne, pánové. Vítejte v toboganu. Krásné dobré dopoledne. Krásné dobré dopoledne. Ne, Lukáši, to je moje, ano. Okamžitě jste viděl, kde je to nejlepší. Krásné, je pánové, přicházejí, mají desky, notebooky, tady bude něco důležitého připraveno. Pánové, moje první otázka je na snadě. Co byste mi tak, jako vy dobře Viktora Prajze znáte, spolupracovali jste s tím, jste jeho přátelé, kamarádi, je něco, co mi na tu následující hodinku doporučíte, jako co mám dělat, co nemám dělat, víte, abychom Viktora nevyplašili, nerozrušili. Já to vezmu možná rovnou od Lukáše. Lukáši, co poradíte? Jste se leknul sám, ale vy jste zkušený rozhlasový matador. Lukáši. No, já jsem na tom trošku podobně jako Viktor, pravděpodobně. Já si myslím, že opravdu na něj musíme, na Viktora, gently, jemně. Jo. Jemně a netlačit. Jo? Netlačit. Já vás chápu. No. Ano, nebudu. Ne. Nebudu, ne. Jirko, co poradíte vy? No tak já vzhledem k tomu, když jsem přišel do divadla na Vinohradech, tak první, co mi řekli o Viktorovi Prajzovi, že je to věcař. To znamená, to je typ herce, který na jevišti, když je, tak musí mít něco v ruce, na obličeji, prostě nějakou věc. Takže když přijde, tak mu možná něco strčte do ruky a možná ho to uvolní. No do ruky mu dám snad skleničku, ale co mu plesknu na obličeji, to mě opravdu nenapadá. Netlačit a něco mu dát na obličej. Dobře, já vám děkuji, to jsou praktické rady, Ivane. Já vždycky, když vidím Viktora Prajse, tak při vší úctě a vědom si ty jeho plachosti, tak mám tendenci být lehce nekorektní. Takže myslím si, že doporučuji, můžete být i lehce nekorektní. Teď se mi ulevilo trošku. Dobře, já možná, jsou tady třeba i osobnosti, které v publiku dobře znají Viktora Prajze. Já vím, že za to strašně dostanu, ale víte, v první řadě sedí dvě dámy, kterých se prostě nemůžu nezeptat. Tady taková mladá, sličná, krásná dáma. Prosím vás, poradila byste mi jak na Viktora Prajze? Dobrý den, já nevím, já to tak jsem tam od času na něj zkouším různě. Někdy s úctou, někdy s pokorou a někdy mu řeknu prdel. Já jsem se dlouho nemohl rozhodnout, co mu řeknu hned, jak přijde. Děkuju vám. Táňa Vilhelmová. Děkujeme. Táňo, krásné dobré dopoledne. A já se rovnou zeptám vaší sympatické sousedky, která sedí vedle vás. Prosím vás, vyprý taky pana Prajze celkem znáte. Poradíte mi na něj něco? Nevyvracet mu to, co si myslí a co řekne. Je to pravda. Říká paní Jana Prajsová. Po mnohaletém manželství. Dámy a pánové, abychom se naladili, abychom vytvořili atmosféru, než oslavenec Plaše přijde, tak se teď vraťme o 20 let zpátky, do roku 1997, do divadla na Vinohradech. Dámy a pánové, milí diváci, tady ve Studiu 1 na Vinohradské, milí posluchači na příjmu Dvojky Českého rozhlasu, právě přichází pan Viktor Prajs. Dámy a pánové, polibek s Ivanem Trojanem, pohlazení s Jiřím Dvořákem, ano.
připravil se k mé židli. Viktore, ani takový oslavenci, jako jste vy, mi židli nevemou. Tohle to je váš trůn pro dnešní dopoledne. Mně se moc líbí, že jste stvrdil tu svoji skromnost, o kterém jsem tady mluvil. Viktore, hosté přicházejí středem. Vy jste šel bokem, jak uklizečka místní. To byl úplně... Středem. Viktor Price, pánové, posaďte se u nás v toboganu. Viktore, jak se cítíte? Já jsem mluvil o tom, že opravdu za těch 14 let v tobogánu já jsem nezažil, abych ne někoho tak přemlouval, aby byl někdo tak skromný a tak nejistý v tom, jak to bude, co to bude. Ještě včera mi psal do SMS jak uf, uf. Až k večeru napsal hurá. Takhle, ono to vypadá někdy jako trošičku jako maníra nebo póza a tak dále. Já jsem rozčílený, ale šťastný, protože tady mám kamarády, mám tady sešlost, kterou bych jinak nedal dohromady. Ty za velkých obětí přišli, mnozí za velkých obětí a já jim za to děkuju. Já doufám, už jsme se poveselili v šatně, tam jsme už všechno vlastně řekli, my už nemáme o čem teďka. Nebo už teď budou jenom mlčet, prosím vás, to hlavní proběhlo, škoda, že jste u toho nebyli, budu vám to vyprávět. A já spolehám na ně, že si na mě něco vymyslí a prosím vás, nemluvte o mě dobře, já už jsem vám to klad na srdce. Ivánku, proto tady seš, ano. Ano. Řekl bych teď něco chytrého, co mi poradila Táňa Wilhelmová, ale nenacházím odvahu. Ano, nesmím tlačit, Ježišmarja, máte něco v ruce, mikrofon, je to v pořádku, já to musím ohlídat. Viktore, jak proběhla oslava? 13. březen, minimálně bych typoval 200, 250, možná 300 hostů, nějaký velký sál, velká restaurace, samozřejmě všechna média, včetně bulváru, jak je to vaším zvykem, plno darů, do 4 do 5 do rána. Ano. Představuju si to správně, že takhle slaví hvězda vašeho formátu? Ano, byli jsme spolu se ženou oba dva sami v jedné místnosti. Ráno jsme snídali, v poledne jsme si něco uklohnili a večer jsme si dali deci a bylo to bezvadný, no. Co jste měli k obědu? Jako, mě zajímá, co tak obědvá člověk, když je mu 70? Víte, jestli to bylo něco lepšího, nebo jestli tlačenka s cibulí, to mi neříkejte. To nebyla, ne, tlačenka, co bylo? Vždycky je to lepší, než tlačenka teda, takhle. A co jste měli? Já to teďka nevylovím, asi toho bylo moc, že jo. Ale byl to malinký durtiček o 7 svíčkách. Ten si pamatuju, jinak prostě to bylo šílený. No a ona pak hlavně přišla ta decinka, takže to muselo být ráno. No ne, bylo to peklo, to bylo hrozný ráno potom, ano. Takže takhle, my se sejdeme teprve s rodinou, až oni všichni budou moct, jako no, takže... Takže nikdy, říká Ivan Trojan. Jak jsi říkal, Viktore, ten dnešní tobogán, já se na něj moc těším, protože opravdu moc netuším, co se tady bude dít, protože jenom teď tuším, že pánové si něco připravili, ale já nevím co. Já vím jenom to, že budem končit někdy tak kolem poledne a možná ani to ne, když se na to tak dívám. Čili já bych možná začal tím, pánové Ivan Trojan a Lukáš Hlavica přišli s tajemnými deskami a je to teď na vás, pánové, protože já fakt netuším, co se bude dít, ale jak tak na vás koukám, bude to velký. Pánové, Ivan Trojan se ještě ano napije, rozmluví, propláchl si a polkl a přichází s Lukášem Hlavicou k mikrofonu, který je na jevišti. Aby na tebe bylo, ale... Já Viktor, na mě vidět? Vidět? Je mě slyšet? Ano. Jo. Aby na tebe, aby jsme k tobě nebyli takhle, protože my jsme přišli... S takovou... Tak já půjdu takhle. A kdybyste si, prosím vás, já nevím... To by bylo, to... no. A nebo, ne, ano, ne, Ivan Trojan ne. Nese židli Viktoru Prajzovi. Ano, a Viktor si přichází sednout do hlediště, to jsou naše dámy, to je první řada, to budou nějaký papaláši, Viktore, pozdravte se. Tak. To je, potom jsem to užil, jo. Režisér a herec. My jsme přišli s takovou... Dalo by se říci... Zdravicí. Ano. Já jsem s tím počítal. Jo. Zdravice... která se zve... Vítězná cena. Ano. Dovolte popsat nám jeden nevšední úkaz. Cenu má nesmírnou. No. Provedeme důkaz. Jen vzácně šumloval... A to navzdory švádě. Bývaly doby, kdy šel od klády ku kládě. Či z hauptky do hauptky.
A vzal si herendu. Pak měli Martina. A zmiňme též jendu. Často byl líbhábrem. Nikdy však libovým. Augny mu dělal kdo? Na to vám odpovím. Rávky si nakládal a na to důkaz mám. Kládař ten brilantně na očka vždycky sám. Co Viktor znamená, víteli, příteli, v jazyce vzdělanců, na ní jsme zrak upřeli. Vítěze značí to. A ceny vysoké. Cena či hodnota jako price, myslíte? O ano, Viktor Price. Vítěz a hodnota. Jméno jak závazek pro výzvy života. Ta cena vítězná, Viktore Price jsi. Povahou mírný jak František z Assisi. Jindy zas Mephisto, vulkánu vřídlo žhavé. Však srdce na straně vždy poctivé a pravé. Tu cenu vítěznou si udělil ty nám. Dvěma kandrdasům, mladým pičičandám. Když si nás před léty na prknech Vinohrad přijal a řekl, že s námi budeš hrát rád. Za to ti děkujem, ceno ty vítězná. Jež narodila ses 13. března. Teď ještě poslání. Viktore, příteli, chcem času navzdory, ač jsme tu na chvíli, jedno ti zaručit. A můžeš si být jistý, že vždycky budem ctít? Co? No přece. Štít tvůj čistý. Dámy a pánové, milí posluchači, dojatý Viktor Price objímá Ivana Trojana, Lukáše Hlavicu, jako poděkování za jejich narozeninovou slavici. A Viktoru Priceovi se splnil i ten sen, že si na malou chvíli sedl k vám do hlediště. Jenom je důležité dodat, že autorem je Lukáš Hlavica. Jo, aby jste si nemysleli, že snad třeba já, nebo... Ovšem, já jsem pozor, dobrý ovšem, na prózu, takže až ti bude 80, tak... Ivan Trojan je silným motivátorem. Bez něj já bych to nikdy nenapsal. Jo, takhle. Ne, já jsem to... ten tvůj rukopis poznal, ten. Viktore, co vy na to? Já jsem vám slíbil, že žádné šoky na hlavu se konat nebudou, ale... Pořád ještě dobrý? Jsem dojat. Jednak jsem dojat, jednak jsem se vrátil do socialismu a 50 let, protože to byla zdravice, jak se tenkrát psala. Já myslím, že jste s tím počítali, s tím tónem, že jo, jako s tím vyzněním, zcela optimistickým. No a co, já k tomu nemám co dodat, já jsem tak naprosto spokojený. Děkuju. Pánové, napadá mě jedno slovo, které mi poradila Táňa Wilhelmová, ale nenacházím sílu, možná později. Já se tak dívám na Jirku Dvořáka, který pochopil, že laťka není úplně nízko, že jsme začali tedy velmi z ostra, ale vzhledem k tomu, že má svůj sebou, já nevím, jak se to jmenuje, jak vy mladý to nosíte, tablet, ano, jo, tablet. Pokud se mi to podaří zprovoznit. Ano. No, laťka je vysoko, protože tyhle pánové, když se spojí, tak to téměř nejde přeskočit, takže já jsem zdaleka... Takhle, já to budu číst, musím k tomu mikrofonu tam... Ne, klidně, seďte. To nebude tak vtipné, ale já jsem taky něco uklohnil, tak já to zkusím nějak přečíst. Protože vím, že Viktor má rád klauny, to je jeho životní téma, tak jsem napsal takovou básničku, která se jmenuje Klaun.
Tak já to zkusím nějak. Jo. Viděl jsem strom a pod ním klauna. Seděl tam tiše. V rukou měl rolničku a čapku červenou a šátek s uzlíkem a hlavu skloněnou. Na moji otázku, zda přisednout můžu si, jen lehce přikývnul. Pod tělkou z běloby vyloudil úsměv a rukou pokynul. A oči odvrátil do dálek, za obzor. A pak mi vyprávěl o snech a o cestách, o vůni manéží, o slzách ve smíchu, o krvi v pilinách, o žití ve hříchu, o lásce veliké, která ho provází, o dívce z dávných dob a že síly odchází, že moudří se rodíme a hloupnem časem sami, že nádherný je svět, když sami sebou jsme a tady. Pod stromem sedíme, ten kmen nás navždy pojí. My budem dávno pryč, ten strom tam stále stojí. Děkuji za hvězdy, které jsme viděli. A jen tak na okraji, ten klaun jste vy, můj vzácný příteli. Jiří Dvořák a jeho dárek Viktoru Preissovi. Viktor, já už to vidím, že vás budu přemluvat minimálně nejbližších 10 let, abyste přišel zase do tobogánu. Jak se cítíte teď pořád v pořádku? Tak teďka... Jak si to užíváte? Užívám si jo? To. Dostali jste mě, protože jsem si myslel, že tady budou pomluvy, přeřeky, vzpomínky, zlomyslné poznámky. To přijde, to přijde. To ono to sklouzlo do krásy a do hezkého sentimentu a do nějaké pravdy. Jirko, my jsme spolu seděli v šatně a tohle jsme si nikdy neměli šanci říct a my jsme hezky spolu mlčeli. On u dveří, já u okna. Vždycky, když si píšem, tak on je ten u dveří a já se podepisuju ten od okna. A tohle to bylo někde ve vzduchu, já to teda pojmenuju, kolegiální úcta, vztah, nějaký přátelství, ale nikdy jsme do toho nepíchali, do toho ohniště. A on to ty vzal na sebe. Děkuju. No já jsem upřímně moc rád, pánové, že jste se udobřili, protože já vám musím říct scénu, která se odehrává ráno v šatně, tady v tobogánu, ve chvíli, kdy přišel Jirka Dvořák, se všemi se velmi vlídně přivítal, pozdravil, políbil, pohladil a na Viktora Preisse se ani nepodíval, přešel ho jako krajinu a já jsem si říkal, aha, tak to jsem šlápnul někam, kam jsem neměl, oni se asi spolu nebaví kvůli těm vinohradům, nebo teď se tam něco stalo, to bude průšvih. A Jirka na mě kouknul, viděl, že se něco děje, říká, my jsme se zdravili už na parkovišti. Teď vidím, že je to v pořádku. No, Viktore, když jsme u těch dárků, ani tobogán nemůže zůstat zahanben a vy vidíte, že já mám před sebou takovou tajemnou ruličku se stužkou Dvojky Českého rozhlasu. Ta rulička to je ručně vyráběný papír a pro něj sahneme do archivu tobogánu opravdu jen velmi výjimečně, protože, a to připomenu vám všem, kdo nás pravidelně posloucháte, už vlastně od předloňského roku, kdy jsme slavili tisící vysílání a 25 let vysílání tobogánu, jsme zřídili, řekl bych, cenu nejvyšší, kterou kdy může tobogan udělit. Všude mají síň slávy. To je všude, že jo? To je jasný. Ovšem, my jsme z úcty k dlouholetému moderátorovi a autorovi tobogánu zřídili síň slámy. Tomáš Sláma se dívá z hůry. Jen tak namátkou v síni slámy jsou již Hanička Maciuchová, Miroslav Donutil, Vilma Cibulková, Luděk Munzar, Lucie Bílá, Blanka Bohdanová, Stanislav Zindulka, Eva Pilarová, Jan Přeučil. A právě teď vstupuje slavnostně do síně slámy pan Viktor Preiss. Viktore, tady je rulička. Blahopřání. Vítejte v exkluzivní společnosti slámařů. Vítězoslavné gesto. Je to tady. Co tálie, co všechny ty tý, síň slámy je tady. Viktor rozvazuje ruličku,
Kde si, no jo, je to věcař, ale už má něco v ruce, jako už, už si, ne, hrajte si, ale tak jako poptal. Je, on se těší jako malej, tam je uzlíček, to jsme zauzlovali, abyste se těšil déle. No pozor, já nebudu mluvit. Teď tady bude další, já opravdu počkám, až to rozváže, protože to je takový zajímavý, možná nůžky, ne, podařilo se, protože to mě zajímá, až to rozvážete. Ne, já jdu vedle Viktora s mikrofonem. Ano, my, ano, již se mu klepou ruce, což se stává už v tomhle věku. Stvrzujeme slavnostně touto listinou, že vážený pan Viktor Preiss vstoupil do síně slámy. Dvojka, Český rozhlas, Tobogán. Jste tam podepsaný? Já věděl, že z toho budete mít největší radost. Viktor Preiss! No, přímý přenos Dvojky Českého rozhlasu pokračuje dál. A teď mi dovolte, dámy a pánové, abych pozval další gratulanty. Vojta Dyk a Ondřej Brousek. Ano, i pánové si vzájemně gratulují k tomu, že se píseň povedla. Pánové, krásné, dobré dopoledne. Vítejte v Toboganu. Pro vás, kteří jste přišli k rozhlasovým přijímačům, třeba až o něco později, slavíme tady dnes v přímém přenosu kulaté narozeniny Viktora Preisse. Je tady Ivan Trojan, Jiří Dvořák, Lukáš Hlavica, Vojta Dyk, Ondra Brousek. Pánové, vy dva nejmladší tady z nás dneska. Ano, no Vojto, na tebe mluvím teďka. Ondra, ten už je na tom hůř než ty, o něco málo, ale přeci jen spojení ty a Viktor Preiss. Jak vy se znáte? Protože já, když jsem se Viktora ptal, koho bych chtěl, a teď jsem říkal, teď jsem jmenoval ty zpěvačky zahraniční, všechny, jo, který ani neznám vůbec. Řek tebe. No jak tak, si to vysvětluješ? No tak to má čuch na kvalitu, to je samozřejmě. Logický ale jako výběr, ale to samozřejmě chápu, že Viktor řekl mě. Ne, ne, já to, že si Viktor vybral mě, samozřejmě je to pro mě čest. A já ho uznávám neuvěřitelně a musím se mu tady přiznat, že mám takový vlastně interní, dalo by se říct, humor s mými kamarády, že když mi někdo volá, tak se představuji jako Viktor Preiss. Opravdu, teďka vám to říkám. A prostě protože vás opravdu mám hrozně rád, společně i s vaší Janičkou, dokonce i někdy Táňa zase o sobě říká, že je Janička a my si mezi sebou prostě takhle jako říkáme Jano a Viktore, asi kvůli tomu, že jste takový archetyp pro nás aspoň, co vás tak spouzdálí, skledujeme jako šťastného manželství a ještě k tomu krásného hereckého páru. Takže my si to prostě, tak to vám říkám takhle upřímně. A potom, když teda došlo na to, jestli by nám mě někdo nepokřtil dcerečko, tak vy jste byla zase první má volba, kdo byste mohli pokřtít to dcere. Takže tak se my známe s Viktorem. Je to tak, je to tak. Pro mě to bylo taky vzácný, ale když někdo zavolá, že je Viktor Preiss, tak to vymete. Jako, já to samozřejmě beru. Mnohdy za vás beru i kšefty různý. Jo. On je od září Vojta angažmá na Vinohradech, víte? On jim zavolal, že se vrací. Ale mám tě ještě oslovovat normálně Vojto, nebo Viktora? Já nevím, jak jste zvyklý. Já jsem Táňu ještě dneska taky oslovovali, ještě jejím starým křestním jménem. Já slyším na všechno. Ano, ano, ano. Jak chceš. Ne, krásný. Viktore, děkuji ti za písničku. Obrazím se na Viktora Dyka. Ondro, jak vy se znáte s Viktorem Preissem, co vás spojí dohromady? My se známe docela dlouho, tedy on mě později. Já si pamatuju, když jsme na konzervatoři chodívali na generálky do Vinohradského divadla. To samozřejmě člověk v tomhletom věku má úplně jiný starosti, než koukat na nějaký divadlo. Ale byl tam právě muž z Lamanči, ze kterého jsme taky slyšeli dneska písničku. A pamatuju si tu generálku, že byla snad i bez kostýmu, byla jenom s klavírem a v náznaku scény. Ale to divadlo bylo natolik silný, že jsem si říkal, to jako to má smysl. Protože 16-letí puberťáci tam byli všichni uplakaný nakonec a půl hodiny nikdo nemluvil, když to skončilo. Bylo to skutečně jako jeden z nejsilnějších jako divadelních zážitků. Takže teď jsem rád, že jsem vám obsadil šatnu v divadle na Vinohradech. Já jsem vlastně, se mi poštěstilo, nejenom
získat tuhle skvadru, ale seděl jsem v šatně s jeho dědečkem, s tatínkem a s ním samotným. A prozradím na něj taky jednu hezkou věc, protože můj obdiv patří Mozartovi, který ho stělesňuje tady Ondřej. Jak se jmenuje Ondřej? Brousek jako brousek, jeho tatínek děkuju, a dědeček, brousek. Se kterými jste seděl v šatě Vinohradského divadla. Tenhle, a tohle je taky Brousek teda? Ne, vedle vás to je Viktor Dyk. Aha, ten. Tak tenhle. A Jana Wilhelmová je v první řadě. Ano. Mě si pletou s Brzo Bohatým ještě. A vedle teda. Je Gabriela Prajzová, ano. Jo. Kdo to je? Jo, takhle. A on teda si tam sednul do prostřed té šatny a furt, když jsem přišel, já nevím, večer a on měl po zkoušce Mozarta a tak dále, furt mě tam padaly noty nějaké mozartovské věci a tak jsem tam udělal čáru fixem a šipky otud potud. A představte si, že to je o geniu průměrnosti, že jo, Salieri a tak dále, tak jsem najednou byl Salierim, jakoby závistivým, a teď jsem se mu tam hrabal v těch notách a on tam měl jaksi scénář té hry, že jo, toho Mozarta. A já jsem to otevřel přesně jak v tom Amadeovi a on to neměl podškrtaný. Ani před premiérou nic rozházeno, nějakou krabici od bot tam měl a v tom to všecko měl. A pak přišel a zahrál Mozarta prostě tak, že já jsem měl otevřenou hubu, že jo. Ale takovou nedbalost jsem v životě neviděl. Jana říká, že genius se nezapře, ale tímto způsobem teda. Ondřej, měl by se nad sebou zamyslet. Když se teď dívám vedle... Promiň, ty jsi ještě chtěl něco říct. Ne, že děkuju, já se zamyslím. Já taky děkuju. Když se teď podíváte sem na jeviště ve studiu 1, je tady prakticky delegace Anděla Páně, protože písnička samozřejmě byla s Anděla Páně, Viktor tam, snad jenom Lukáš, vy jste se tam ani, to je nějaké nedopatření, až v trojce, maminku, aspoň vy budete až v trojce, až je mi líto, že ta delegace není úplná, to až se dozví Jirka Strach, že takhle jste se tady krásně sešli, že jsme ho zase nepozvali, no to bude, anebo ho pozvem, dámy a pánové, pan Jiří Strach, Jiříku, pojď sem za náma. Ahoj, vítej v toboganu. Jiří Strach, Políbek a obětí s Viktorem Prajsem. A teď už je sestava kompletní. Já když jsem to dneska ráno viděl v té šatně, já jsem říkal, hele, i kdybych já jsem jenom pozval na to jeviště, mlčeli jsme a vy jste na ně koukali, tak to bude jeden z nejlepších tobogánů poslední doby. Mně to stačí. Mně tohle to stačí. Jiříku, prosím tebe, já si vážím toho, že jsi přijel a ty jsi jel nějak přes hory, přes doly, z ciziny, přiletěl jsi z ciziny, já nevím, co všechno, jsi tady. To, co vás spojí s Viktorem Prajzem, tak to je asi, no řekni to všechno, co jste společně spáchali. No, tyjo, Viktorku, tyjo, my jsme toho vlastně už jako hodně natočili, já si vůbec nepamatuju, kdy my dva jsme se jako vlastně potkali, fakt si to nepamatuju. Já jsem vás znal jako herce, že jo, já byl malej kluk, koukal jsem na televizi, vy jste tam v té nemocnici na kraji města hrál ten hokej, jo, tyhle všechny věci. Takže já jsem vás znal, ale kdy jako vy jste zjistil, že já jsem taky jako režisér, no já nevím vůbec, fakt nevím. Ale je fakt, že Viktor patří mezi herce, který já strašně, strašně rád obsazu. A vlastně to je Ivan, Jirka, Lukáš, ne, Vojta, jo. A Viktor, vlastně mám takovou jako partičku hereckou, kterou strašně rád používám. Mně se líbí, že Lukáše si aspoň přešel. Mně si ani nevšim. Lukášek mi taky hrál v několikrát už. Ale já prostě tvrdím, že fotbalová sestava dobrá, která dává góly, tak se nemění. Jo? Takže pro tyhle moji hráči tady s Viktorkem v čele. Můžu opakovat tu banalitu, jak jste mě minule zarazil, Viktore, to už je téma, už to opakujete často, ale já ho zopakuju. Jako je přející režisér, a vždycky já samozřejmě budu rád, když byste to a tak dále a budete tam. A pak mám figuru, která přejede auto, zastřelej ho a tak dále. Takže já jsem vždycky jakoby na pokračování v něčem jiným, jako že bych byl procházel těma labirintama, jako tady Jiřík a tak dále. Na mě myslí, ale vždycky mě nechá zabít, jo, prostě.
Tě, Viktorku, vy tak hezky umíráte. Zvláštní herecký šuplík. Jiříku, prosím tě, to mě vždycky zajímalo, ty máš samozřejmě obsazené úžasné osobnosti, takže s Ivanem nebo s Jirkou si řeknete kamarádsky, tohle jo, tohle ne, dobrý. Ale pak je tam najednou Viktor Price, jako jak jdeš na tyhle ty lidi, když Viktor něco ukáže, zahraje a ty vidíš, že je to prostě úplně blbě. To jdeš a můžeš mu jako říct otevřeně, anebo musíš na to jako, jestli se to stane vůbec někdy pro Boha, taky jo, jako... Ne, já to mám na to takovou univerzální odpověď, vždycky řeknu stop, že jo, to tak režisér vždycky řekne stop. To, říkám, jsem to viděl, bylo no. Báječný. No to bylo, ale Viktorku, ještě bychom to mohli udělat o trošku líp třeba, jo. A to je taková jakoby univerzální odpověď, kterou mám. Já jsem prostě hladící režisér. To je pravda, jasné. To je pravda, ale taky je tam krásná taktika. Já když jsem dělal tu maličkou roličku v tom Andělovi páně, tak samozřejmě jsem si neodpustil, já nevím, že nakonec řekne, já nevím, soudní líčení je přerušeno a praštil jsem si jako omylem do prstu tou paličkou, že jo. No a ten Jirka mě to nechal dvakrát sjest a potom samozřejmě takým způsobem, já říkal, to vy stejně vystříhnete, že jo. On říkal, no asi jo, ale... Ale nechal mě to dělat, jo, prostě. Nechte ho, on se vyřádí a to si dá. Pardon, všimli jste si, měl v rukou paličku. Věcař. Věcař. Viktore, vy jste čekali, že dnešní pořad budou původně jako veselé historky, pomluvy a tak podobně. Já si myslím, že než se budeme loučit, dostáváme se, řekl bych, do třetí třetiny. Teď je tu ta správná chvíle. Ano, já myslím, že chvály bylo dost. Napadá mě jedno slovo, které mi poradila Táňa Wilhelmová, ale pořád nenacházím dost cíly. Přeci jenom, Ivane, můžete nám vyprávět nějakou veselou historku s Viktorem Pricem? Jednoduše řečeno, něco nám na něj práskněte, ať ho taky trošku zličkíme, víte? Dokonalý, úžasný, víme to, jo, ale... Ivan se zamyslel, můžu, co z Ivanku, toho... já tě navedu, jako zrovna tak, jak jeho navedu Lukáše, že jo. Ne, to si to zrežirujte klidně, ano to. Já mám rád improvizaci, že jo, ale do určité míry, a oni v Davicích jsou na to zvyklí, oni mají kurzy a tak dále, všecko, dílny, improvizační a tak, no. 370krát jsme hráli toho Brouka, viď, a vždycky jsem si nebyl jistý, co bude v jedné scéně. No, můžeš. Já bych byl rád, kdyby tohle slyšela Simona Babčáková, která mi říká, že vůbec neumím improvizovat. Tak jak už jsem na začátku říkal, že když vidím Viktora, takže mám takovou tendenci dělat takový jako trošku rošťárny. Je mi s ním dobře a zároveň vím, že on to má jako rád a my jsme se k sobě, já jsem tam byl 7 let na Vinohradech a strašně dlouho jsme se k sobě dostávali. Dokonce si pamatuju, že jsme s Lukášem Hlavicou týden strávili na vrátnici Vinohradského divadla a čekali jsme, až přijde Viktor, aby jsme náhodně se jako potkali a navázali nějaký kontakt. Takže když jsme tam ten týden bivakovali a konečně jsme dostali hlášení, že Viktor přichází, tak jsme jako náhodou vyšli ven a Viktor se zděsil, viděl nás, ale hned to vystřídal takový, je kluci, to jsem rád, že vás vidím a vy tady budete a já se těším, jak spolu budeme hrát a vy jste mladý a to divadlo to potřebuje. No a pak tomu dlouho jako nedocházelo a jak víte, že k Viktorovi je těžký se dostat, tak jsme zkoušeli různý fígle, až jednou Lukáše napadlo, mám geniální nápad. Jaký? A Lukáš říkal, já se ožením. Říkal, no dobře, a co to má jakou souvislost s Viktorem? On říká, půjde mi za svědka a tím se k němu dostanu. A tak se skutečně stalo teda. No pozval jsi mě a teď to máš. Úžasně obětavit. Nádar, Jirko, dívám se na vás, co prozradíte vy na Viktora? Tadle otázky jsem se trochu bál, jo, ale... Já taky, proto si to teď užívám, když už jsem jí položil, jak se v tom smažíte. No. No já mám takovou, ono to nebude mít asi pointu, ale my jsme kdysi zkoušeli takovou hříčku, to ještě režíroval pan Ševčík, dej mu pánu většinu slávu teda, a jmenovalo se to Dáma od Maxima. A Viktor tam měl hlavní roli, byla to komedie, taky... Jako. No ne s váma, tak jako... Byla to komedie. A my jsme měli takový kratičkej dialog a Viktor tam měl jednu větu, která
z mnoha. A ta věta zněla, já nemám čas, jede mi vlak. A to, co na téhle větě dokázal udělat s rukama, že já nemám čas, znázornil hodinky, kolik na těch hodinkách je hodin a vlak udělal takový, jako když ukazujete dětem, jak jede mašinka. Takže ty ručičky takhle kolem toho těla. A já jsem se na něho tak díval, říká, ten člověk se zbláznil. Říká, ale nemohl se zbláznit, je to přece Viktor Price. To přece musí mít nějaký důvod. A tak jsem se tak na něho koukal, tak jako se na mě tak seděl a říká, něco je špatně? A já jsem říkal, ne, ne, je to výborný. A v tu chvíli jsem pochopil, že on může udělat na tom ještě úplně cokoliv a je to výborný. Děkuju. Lukáš Hlavica se kopil mikrofonu. Jirko, jestli vás můžu uklidnit, to je ale u Viktora úplně normální. On to dělá i v civilu. Já jsem s ním I v rádiu to dělá. Zřídka, kdy jsem s Viktorem točil. Jednou jsem s ním točil a to nebylo zrovna jako v roli, kdy jsem se Viktora ptal, Víťo, a ty už jsi byl na obědě? A co jsi zdál, co mají v tom cateringu? A on povídá, špagety. Jo. Takže to je úplně běžný, jo. Já bych teď, promiňte, rád popsal rozhlasovým posluchačům, co jste udělal pravou rukou, ale to nedokážu, taková... Já jsem udělal špagety, no. Špagety, taková něco ano. Jako rozuřená tasemnice v obličeji, ano, tak bych to ano. Popsal. Ještě si dovolím, ale už jenom jako opravdu malinko, protože to, ono to má vždycky velký zázemí. Samozřejmě to, kdy člověk dojde pak nakonec k tomu breptu a jak jsme v té siranovské zdravici tady psali, že teda Viktor opravdu jenom zřídka kdy šumluje, tak já řeknu jenom dva takový příklady zrovna toho zřídka kdy. Jo. Pamatuji si třeba... Někdy měl říct v Karlovi čtvrtým takovým excitovaným momentu. Vstal a pravil, proč nehraje hudba? Proč není ohňostroň? Tak to byla první. A pak takovej už víc jako takový skoro fatálnější brept, kdy byl záskok za pana Řehoře, to tenkrát dělal pan Teplý a to Viktora trochu vyhodilo, protože to s ním neskoušel a měl ho vyhodit z jeviště, když to pan Řehoř, ten letěl sám, že jo, a pan Teplý se nechtěl nechat moc. A Viktor, jak to měl s tím pohybem spojený, to je u Viktora hodně důležitý, měl zase velmi jaksi naléhavě, v tom textu bylo, a ty se tu neukazuj, a chytil ho takhle za flíger, takové jako ty dával můj otec utopit v Odře. No, a házel ho takhle do portálu a pan Řehoř normálně letěl. Jo. Kdežto pan Teplý se jako nenechal, protože on byl tenkrát prezidentem také herecké asociace, tak co by lítal, že jo. A jak ho Viktor chytil za ten flíger a teď ho chtěl vyhodit, tak on se nedal a z Viktora vyšlo... A ty se tu neukazuj, takové jako ty, dával můj otec utopec. Jo? A pan Teplý se otočil a odpochodoval teda do portálu, ale protože zase, a Viktor je rytmař, jo, oni mu tam chyběly ty dvě slabiky z toho původního textu. A to jsem asi viděl jenom já, protože Viktor se, já jsem seděl za ním na schodech a on se takhle otočil. Zas to jenom, můžu jenom mimicky předvíst. A ty dvě slabiky udělal tak, že se utopec otočil a udělal takhle jakoby dvakrát, aby mohl pokračovat dál. Jo? Nahodil se zase zpátky, jo? Do fazóny. Pro rozhlasové posluchače řekl bych tomu takové dvojité oblíznutí. Asi ano, aby věděli. Jazykový double.
On je nejpovolanější, protože na to každý představení čekal zlomyslně. My jsme se střídali jako Karel IV. A jeho alter ego jako Šašek a král, že jo. A on pod těma schody prostě čekal na ten okamžik a pak se smál, že mu tekly slzy. Smál se i věcem, který k smíchu nebyly, kdy já jsem se otočil, měl jsem takovou řízu a měl jsem pod tím samozřejmě prádlo takové jakoby přilnavé, ale ta říza vždycky, hajzlík se mě jaksi dostala, zařízla, řeknu to, a to se mohl potrhat. No ne, on to Viktor netušil samozřejmě a on asi 30 repríz opravdu nic netuše. Ano, strávil tím, že se otáčel dozadu na Milíče z Kroměříže z toho trůnu a řval na něj, co chceš, co vlastně chceš? A měl tu řízu takhle proti publiku zaříznutou a já jsem mu to 30krát neřekl. Až potom po té 31. jsem řekl, víš, mně se hrozně líbí to místo, jak se otáčíš na toho Hanzlíka a máš tam nádherně zaříznutou řízu mezi polovice. To je lidský moment. No. Ano, lidský no, moment. Nastala, říká, nastala ano, děsivá ano. Honička, protože říkala, proč jsi mi to neřekl? Jak to, že jsi mi to neřekl? Jak já teď vypadám? A od té doby to vždycky bylo od té 31. reprízy tak, že bylo vždycky, co chceš? Ano. Co vlastně chceš? Tak jo, tohle vždycky. Už rozhlasovým posluchačům popisovat nebudu. Ale já jsem rád, že konečně se dozvídám, proč se tomu říká říza. Dámy a pánové, milí posluchači, pomalu se blíží konec dnešního oslaveneckého tobogánu na počest Viktora Praise. Viktore, a já tady mám ještě jeden dárek před sebou. Vy, kdo jste tady, vidíte, že jsem přinesl takový velký rámeček, zarámovanou věc, 2A4 velikostně, abyste věděli. A chtěl bych v tuto chvíli poděkovat všem, Viktore, kteří se na tom podíleli. Mně, za to, že mě to napadlo. Rád bych poděkoval vedení města Říčany, Vláďovi Kořenovi, který tam dělá starostu. Rád bych poděkoval všem místostarostům, sekretářkám, Viktore, ty nedělali tenhle týden nic jiného, než tadyhle na tom, co držím v ruce. Rád bych poděkoval Dozdib, kde je státní archiv všeho, co je, tam ty poválečné věci vozí, čili to už není v těch Říčanech. Nicméně, já jsem chtěl vypátrat něco, co by po vás bylo nějaká stopa z Říčanského gymnázia. Tohle je jediná věc, kterou našli, a je to, prosím vás, třídní výkaz pro střední všeobecně vzdělávací školu, 3C, chemicko-biologické zaměření, školní rok 1964-65. Chemie 5, fyzika 4, chování 3. Viktore, co tomu říkáte? Eliška Bartáková, Marie Brožová, Dana Brumerová, vzpomínáte? Karel Čadil, Kája, vzpomíná Zdeněk Černovský, Eva Čiháková, je to vaše. Viktore, třídní výkaz z roku 1964 z Říčanského gymnázia, tenkrát střední všeobecně vzdělávací školy Zdeňka Nejedlého, je to vaše. Děkuji moc krát. Děkuji. Já jsem se lek, že to bude vysvědčení. Já teda jenom v rychlosti. Ta se záhadně ztratila z archivu. Já jenom, kamarádi, já jsem vám chtěl poděkovat, protože se to chýlí ke konci, to je vaše role a já vám ji nechci ubírat, ale jednak v takovéhle krásné sestavě jsem nečekal vůbec, že se to povede, že se uvidíme, takže máme zase trošičku času si dát pauzu a zase se někde shledat. A já jsem, jelikož jsem čmáral, jim chtěl aspoň původně to je, jako že to byly diplomy za chrabrost, jo, že vůbec sem přišli, ale já čmárám v obrázky a jestli bych jim to mohl rozdat teď. No samozřejmě. Děkuju. Pozor, tak v tuto chvíli ideální. Viktor Praise rozdává své obrázky, co by poděkování pánům za to, že dorazili. A mezi tím já se kratince chopím slova, než uvedeme závěrečnou píseň, protože kdo nám zaspívá, teda budete se divit. Připomínám, že Tobogán s Lucí Bílou vysíláme zítra v 11 hodin dopoledne, tedy v času Tobogánu. Omlouvám se Ivo Šmoldasovi, že jsme ho vyšoupli i s jeho
jeho zábavným pořadem. Za týden tady v Toboganu 25. březen a nominovaní na cenu Thálie. To by mohl přijít znova i Vojtadyk. Soutěžní otázka? Chcete získat unikátní věc, a to diplom s podpisy všech hostů dnešního Toboganu? Stačí odpovědět jako 33. na adresu tobogan@rozhlas.cz. Odpověď na jednoduchou otázku. Ze které inscenace Vinohradského divadla byla píseň, kterou nám v úvodu zaspíval ze záznamu Viktor Preiss? Viktore, závěrečná věta je na vás a možná bude ideálně to, proč jste si vybral nakonec tu píseň, která zazní, a tohoto interpreta vašeho kolegu. Protože jsem slyšel kdysi Jacquese Brela a uchvátilo mě to, jak to zpívá. Já bych to už dneska nezaspíval a kdybych se o to pokusil, tak bych se pokoušel to zaspívat líp. Protože ve všem je určitá osobní zkušenost, nějaký čas, který se na vás podepíše. Takže teď ta píseň už by měla úplně jiný význam. Ale děkuju vám. Děkujeme i my. Dámy a pánové, z dnešního Toboganu se loučí pánové Ivan Trojan, Jiří Dvořák, Lukáš Hlavica, Vojta Dyk, Ondra Brousek, Jiří Strach, z první řady Táňa Vilhelmová a paní Jana Preissová. Velmi děkujeme. Hlavním hrdinou, hlavním oslavencem dnešního Toboganu byl pan Viktor Preiss. Od mikrofonu se loučí a za týden naslyšenou se těší Aleš Cibulka. A teď závěrečná píseň pro oslavence. Ať žije Viktor Preiss. Viktore, hodně zdraví a moc si vážím toho, že jste dorazil. Děkuji za vše. Děkuji vám.